jednoduché konstrukce pomocí kružítka, cvičení dvě, přečteme si zadání. Podle narýsovaného obrázku proveďte zápis. Narýsovaný obrázek a zde je zápis, ale v něm chybí údaje. Takže mám doplnit údaj o tom, kolik měří úsečka XY. XY krajní body, vezmu si pravítko, přiložím měří 2 cm, takže tuška a pozor, 2 cm, tady nejsní jsou centimetry, jsou zde milimetry, takže 1 cm 10 mm, 2 cm 20 mm. No a je to tady všechno v milimetrech, takže pozor na to. Kružnice R, která pak to je? To je tato kružnice, ta má střed v bodě x a poloměr, na to vezmeme pravítko, 1 cm, čili 10 mm. Kružnice S, to je tato, má střed zde v bodě y. No a přeměříme poloměr 1 cm 5 mm. Čili 15 mm. Průsečíky kružnic, takže kružnice se prosekávají zde v těchto bodech, a to je v bodě T a ještě v bodě U. Výborně. Tak, pojmenováno, zkontrolujeme řešením. Ano, máme to správně. No a sami se už můžete v klidu pustit do, do tohoto toho druhého cvičení.